Hezký den, dámy a pánové, vítám vás na tiskovém briefingu České pirátské strany po jednání s ostatními opozičními stranami. Nebudu to dále prodlužovat, předávám rovnou slovo předsedovi České pirátské strany, panu Ivanu Bartošovi. Dobrý den, já vás tady všechny vítám. Já bych chtěl v krátkosti shrnout, o čem byl dnešní kulatý stůl, o čem schůzka byla a o čem měla být. My jsme poslali všem zástupcům opozičních stran návrh pirátské strany, který jsme prezentovali v pondělí. Byl to návrh na základě jednání poslaneckého klubu Pirátů, kde pro nás je velmi důležité, aby opozice kontrolovala hnutí ANO v jeho jednobarevné vládě nebo v nějaké vládě, která v tuto chvíli vzniká. Ten návrh spočíval v tom, že se domluví opoziční strany, které jsou v tuto chvíli v podstatě všechny strany, vyjímá hnutí ANO, a budou nárokovat předsedy výboru poslanecké sněmovny tou svojí většinovou silou. Tento návrh sice byl zajímavý pro ODS, jak jsme se včera dozvěděli na bilaterální schůzce, nicméně žádná ze stran tento návrh nevzala za svý, ačkoliv to byl návrh, který by reálně umožnil pomocí vlastně nějaké opoziční dohody těchto stran kontrolovat ty klíčové výbory poslanecké sněmovny. V tuto chvíli by ANO zůstal pouze jediný výbor, a to výbor organizační. My jsme na toto téma apelovali už na předchozím kulatém stolu, dokonce jsme představovali i návrh, který by vlastně vzal iniciativu z ruky pana Faltýnka z hnutí ANO, ke kterému všichni chodí a on jim nějakým způsobem sděluje, jaký výbor by mohli mít, dokonce říká každému něco trochu jiného. Takže tento návrh se nesetkal se zájmem stran, namísto toho nám byla představena vlastně jakási skupina ODS, KDU, ČSL, TOP 09 a STAN, která se evidentně inspirovala tímto naším postupem, ale společný postup s Piráty podmínila nepodporou pana Vondráčka na pozici předsedy poslanecké sněmovny. Pirátská strana v tomto hlasovala úplně na začátku, vlastně v jednom z prvních setkání poslaneckého klubu, a na tomto postoji se nic nezměnilo. My chceme zprůchodnit poslaneckou sněmovnu a myslím si, že a zaznívá to i v médiích, že tlačení Pirátů do nějaké skupiny přátel Andreje Babiše, anebo naopak přátel pana Kalouska či pana Fialy, je taková spíše manipulace či mediální vějíčka. Pokud pracujeme s čísly, je vidět, že takováto formace pro obsazování poslanecké sněmovny v tuto chvíli nemá potřebné hlasy a může se toto sdružení stát pouze prázdným gestem. Co zaznělo, a to bylo velmi důležité, my jsme ještě dostali informace od ČSSD. Pro nás je klíčové obsazení mandátového a imunitního výboru. Na této schůzce zazněl návrh, že by to mohl být pan Gazdík. V tu chvíli ovšem, a to je důležité zmínit, by se nemohlo hrát podle těch not pana Faltýnka, protože podle jeho návrhu by na TOP 09 a STAN nezůstalo žádné místo v libovolném výboru. My chceme, aby ten mandátový a imunitní výbor kontrolovala opoziční strana v modelu, který představili Piráti, že by skutečně opoziční strany mohly mít předsedy jednotlivých výborů, tam by i v rámci obsazení mandátového imunitního výboru mohla tuto roli sehrát klidně TOP 09 nebo STAN. My jsme vyslechli tento návrh od poslaneckých klubů, které mluvili už dneska i do médií. Zde je tento výbor vyjmenován. Co je důležité, já to ještě jednou zopakuji, my odmítáme, že bychom byli hnáni do nějaké mediální pozice podporovatelů pana Babiše a pana Faltýnka. Chtěl bych zdůraznit, že jsme byli jako první klub, který dokonce na svém prvním jednání odhlasoval fakt, že budeme hlasovat pro vydání pana Babiše a Faltýnka, k čemu se některé strany už nyní vyjadřují i třeba zdrženlivě. Dokonce existuje stále ve hře varianta, že KDU, ČSL a ČSSD by v případě, kdyby pan Babiš nebyl nominantem na premiéra a pan Faltýnek by nefiguroval v následujícím formování vlády, tak by byli ochotni vzít tu roli a sehrát vlastně tu roli té koalice na místo nevyhlášené koalice SPD a KSČM. Takže my jsme si tento návrh vyslechli, máme zde i materiál, který teda neobsahuje jména, my na rozdíl od vlastně této iniciativy jsme postupovali už minulého klubu, že vlastně ty nominanty jsme plnili jmény nejen za Piráty, zazněly i požadavky jiných stran na výbory. Já doufám, že se k ustavujícímu
jednání poslanecké sněmovny nějakým způsobem posuneme. My dnes máme ještě jednání s SPD, máme odpoledne jednání s hnutím ANO, s panem Vokřálem, takže budeme se dál bavit. A musím teda říct, že je škoda, že vlastně ten skutečný opoziční návrh, kdyby ta opozice fungovala společně, nebyl vyslyšen a přijde mi, že dochází k nějaké a myslím si, že i nepříliš efektivní fragmentaci, kterou vlastně můžete i vy tady vidět. Děkuji. Prostor pro vaše dotazy, Česká televize, prosím. Mariana Kopecká, Mariana Kopecká, ČT. Pan Farský tady mluvil o tom, že jsou ochotní, je ochotná tato nová frakce tedy přijmout i další členy, pokud by o to měli zájem. To znamená, že i pro vás jsou dveře otevřené. Vy tedy odmítáte být součástí takovéhoto bloku, který by byl ustavený spíše jen pro tu ustavující schůzi. A ještě jedna věc, to jednání s hnutím ANO, prosím. O čem by tedy hlavně mělo být a kdy přesně proběhne? Děkuji. Proběhne dnes ve 12 hodin. Je to, my pokračujeme stále v tom, co jsme započali, my jsme se shodli na 15 programových prioritách Pirátské strany, zástupci hnutí ANO osy od nás převzali vypracované do úrovně paragrafového znění možnosti realizace těchto priorit. My samozřejmě i hnutí ANO představíme, protože to říká, že je potřeba kontrolovat, jednat transparentně, představíme ten náš návrh, který jsme předložili opozičním stranám a budeme postupovat prostě tímto způsobem. A pan Farský tady na začátku řekl a... můžou připojit i další strany nebo hnutí, pokud by měli zájem, že ty dveře jsou otevřené pro všechny, kdo by si chtěli utvořit tuto frakci. Tato vlastně platforma má v tuto chvíli 4 strany, jsou to dokonce 4 strany, které s kterými jsme jednali v rámci toho kulatého stolu. Já neznám názor ČSSD ani dalších stran. My jsme skutečně chtěli postupovat tím způsobem, že bude existovat společný zájem celé opozice o to, aby ANO nemělo tuto kontrolní úlohu. Já bych ještě jednou zopakoval, protože ono se výrazně, kromě toho, že pan předseda Fiala už i sám pochopil, že nechce jít do boje, který nemůže vyhrát, protože KSČM i SPD řeklo, že podpoří pana Vondráčka, tak on nebude kandidovat na předsedu sněmovny. Vzniknou tam za tuto formaci nějací 2 kandidáti a protože ta podmínka, myslím si, že tam je hodně vidět i otisk vlastně jednání pana Kalouska, je skutečně účastníkem této naší formace. Pro tuto dobu může být pouze ten, kdo nebude hlasovat pana Vondráčka, tak já nevidím moc velký prostor k tomu jednání. Myslíme si, že je to takový, je to spíše gesto, než aby to byla konstruktivní opoziční návrh, který by nějakým způsobem posunul vlastně výsledek a budoucí uspořádání poslanecké sněmovně. Za jedno to máme shodu už vlastně od samotného počátku. To jednání s hnutím ANO není to jednání, které prezentuje pan Babiš, který se teda ani nezúčastní. Není to jednání, které prezentuje pan Faltýnek v médiích. Skutečně to je tak, že nic není ani vlastně několik dní před ustavující schůzí. Není jasné, kdo by měl mít jaký výbor, kromě toho, nebo jakým způsobem bude ta sněmovna obsazovaná, kromě toho vyjádření pana Okamury, které zaznívá velmi silně z médií, a to je to, že on tvrdí, že už má bezpečnostní výbor a hospodářský výbor pro svoji stranu zajištěno. Děkuji. Ještě nějaké další dotazy? Prosím. Toto sdružení podpořilo ten váš nápad toho, aby všechny tedy výbory kontrolovala opozice, kdybyste to takhle vymínili. Víte, my nehrajeme nějaké politické hry a jsme skutečně transparentní ve svých jednáních a ta jednání, i ty výstupy, které od nás vycházejí, jsou kvalifikované. My se tomu věnujeme, zvažujeme ty možnosti a naším cílem byla demokratická sněmovna, která co nejdřív začne zasedat, půjde směrem k vydání pana Babiše a pana Faltýnka. Pardon. Ustanoví se předsedové výboru, kteří pak budou nějakým způsobem zvoleni a tam skutečně se volí v rámci těch výborů. Takže pokud ANO tam má své lidi v daném výboru, tak stále je tam většina, která může hlasovat pro smysluplného předsedu výboru, pokud chce opozice plnit tu svoji roli. A my neděláme takovéhle jako handly, tím bych to chtěl říct. Prostě ty naše podmínky jsou a my jsme na začátku řekli, jak budeme postupovat, co je naším cílem a takovéhle poziční války a
hledám nějaké aliance. Musím za sebe říct, že i třeba v jednu chvíli mi nebylo úplně příjemné, když tam vlastně námi pozvané čtyři strany jako tlačí na předsedu Bartoše a určují mu nějakou roli, kterou my rozhodně nehrajeme. Já znova zopakuju, my nejsme v žádném klubu s KSČM, s SPD ani s ANO. Neexistuje žádná dohoda, my se nesetkáváme jako předsedové jiných stran na tramvajové zastávce, aby nás nikdo neslyšel a třeba nenahrával. A v podstatě pokračujeme tím způsobem, který jsme řekli, takže já opět předložím tento návrh našemu vyjednávacímu týmu i poslaneckému klubu, ale v podstatě tady se opět nic nezměnilo, jenom tady vznikla další nějaká frakce, která zastává nějaký názor. A já si myslím, že v řadě věcí se shodneme ideologicky ve věcech obsazování té sněmovny i v převážně té kontrolní role, která by měla být, ale ten náš návrh byl daleko ostřejší vůči hnutí ANO. A pokud se někdo chce proti takovýmto vyjednávacím metodám, které to hnutí ANO předvádí, nebo spíše nepředvádí, vymezit, měla to být pirátská cesta a ne tato nová formace ODS, KDU, ČSL, hnutí STAN a TOP 09. Děkuji. Ještě další dotazy, prosím. Ještě jednou Česká televize. Česká televize. Ještě bych se zeptala, vy tady určitě do toho pondělka svůj názor ohledně předsedy Radka Vondráčka na postu šéfa sněmovny nezměníte, protože ty strany argumentují tím, že vy tedy chcete, aby opozice měla vedení ve výborech, ale zároveň pořád respektujete to poměrné zastoupení právě ve vedení sněmovny. Proč je to pro vás, nebo proč ten názor, jakoby, nebo můžete se vyjádřit k tomu, jestli by se ještě nějak mohl změnit? Já vás opravím. Tak, my ho samozřejmě nerespektujeme v tom smyslu, že jsme vyzvali opoziční strany, znova to zdůrazňuji, to je v tuto chvíli i KSČM a SPD, aby naopak ANO nemělo ty předsedy výboru. Poměrně zastoupení se týká počtu členů jednotlivých výborů. Ty teprve své předsedy volí a pak je schvaluje poslanecká sněmovna. Takže ta naše cesta, a já chápu prostě tu mediální hru jiných politických stran, ať už je cílem definovat se jako lídr opozice, což třeba v případě ODS s jejich pozaokrouhlení 11% ziskem odpovídá procentnímu zisku Pirátů, tak nějakým způsobem znevýhodnit mediálně Piráty, a to tam zaznělo i na té schůzce, jak vy toto budete vysvětlovat. A já říkám, že my se nebojíme to vysvětlovat. My umíme komunikovat jak s voliči, tak s lidmi, kteří třeba mají nějaké výhrady. A prostě já odmítám hrát tuhletu mediálně vytvářenou roli. Je to taktika prostě pana Kalouska i třeba ODS nějakým způsobem prostě ty Piráty v této věci poškodit. A my jsme konzistentní a jsme konstruktivní a jsme těžce opoziční. Bohužel ta jediná možná role, která mohla být těch opozičních stran, že se skutečně v obsazování výborů ujmou všichni nějakého společného postupu, tak ta se nesetkala mezi dalšími stranami s odezvou. Takže jestli někdo respektuje to původní nastavení, s kterým přišel pan Faltýnek, které se neopírá jednací řád, kde má ANO 8 předsedů výboru podle jejich návrhu, tak v podstatě ten požadavek na těch 7 předsedů výboru, který vznikl od KDU, ODS, TOP 09 a STAN, znamená o jeden výbor někde navíc. Oproti našemu, kdy ANO má jeden výbor organizační a opozice skutečně plní tu kontrolní roli. Děkuji. Ještě nějaké další dotazy? Pokud již nejsou další dotazy, děkujeme, že jste přišli a děkujeme za pozornost. Hezký den. Naschledanou.